Po 3 mesiacoch sme sa vrátili na nakrúcenie nového života. A aký je tento deň pre vás? Jeda, to je takový malý zázrak. My sme sa tady potkali s kolegy, kamarády a vlastne to... Ta energie, kterou oni přinesli sebou, je strašně krásná, protože ten produkt, jakoby seriál, víme, že je divácky oblíbený, víme, že scenaristický tým i díky těm 3 měsícům měl malinko víc času na přípravu, takže vznikly scénáře, které jsou výjimečné a vzácné, tím, že jsou fakt připravené dopředu a mají spoustu zápletek a vtipu. Takže máme co hrát, kolegové mají co hrát. A to se odráží zpátky na to, že tu práci děláme rádi, oni dělají rádi. A vlastně taková rodina, ale to těžko vysvětlím. Mali jste možno aj trému před tím dnešním dňom? A víte, že měl jsem tak celou větu, jasně. Ano, dal jsem trému, protože jsem si říkal, ty blázne, tak teďka sem přijdu, teďka se budu těm kamarádům hercům povídat, tak tohle udělal takhle, nebo jinak do toho, samozřejmě každý jsme to prožívali nějakým jiným způsobem, tu karanténu, někdo to měl třeba těžší, někdo mohl odjet někam do hor nebo kam jinam, a každý jsme se vrátili s něčím jiným, ale tak ta tréma spadla, protože vlastně všichni přišli, smáli se, byli naučení, uměli texty, věděli, co budeme hrát, pamatovali si svoji roli, svoji charakteristiku té postavy a vlastně jsme mohli pokračovat, ano, tak první 2 obrazy byly takový rozjezdový, ale pak jsme pokračovali, jako bychom ty 3 měsíce pouze neměli.